co vy, zelení červy, taky čekáte na to. Stále si myslíte, že se může bojovat proti nám. Toto zlo nemůžete porazit a určitě ne tak, že se s nima budete kamarádit. Já, když jsem viděl, jak se nám daří dostat se mezi vás, ty zelený. Třeba ten Řetězákov, co to je? Co je Řetězákov? To jsou jenom šašci. Přidejte se k nám, ke Gorgonům. My ovládáme tuhle planetu. My ovládáme všechny planety. Naši zástupci u vás na Zemi jako Pekarová, Fiala, Černochová, Babiš. No a máme tam samozřejmě své kamarády. No, s jinými jmény, ano. Dneska už jim rádi skáčete na špek. A za to jsem šťastný. Takže děkuji ti, posílám ti znova signály. Ano, tobě. Ano, Davide, o tobě mluvím. Děkuji ti za tvou naši práci pro nás. Protože ty jsi Gorgon, který z Fialové se stane za chvilku pravým červeným. Davidku. Ano, děkuji ti za tvou práci. Nebo ti mám říkat Tome, já nevím, jak si tam teďka dneska říkáš, Matějka, nebo to je jedno, pro mě budeš vždycky David. Takže děkuji ti, Davide. A vám všem ostatním těm naivním zeleným tupkám, kteří si myslíte, že v dobrou zvítězí, zkazuju jedno. Podejte se a budete ušetření, přidejte se k nám, Gorgonům, vládcům téhle země, nebojujte proti nám. A ty zelený s těma tykadlama vůbec neposlouchejte, to jsou